Tak zítra máme díku vzdání. Pojďme si všichni říct, za co jsme vděční. Kdo začne? Dobře, tak já. Jsem vděčný za to, že jsem našel práci, kterou miluju. A že jsem po baseballu našel tuhle, která ujde. Co ty, Noulene? Co tvý díku vzdání? No, většinou chodíme k Denimu. To je dost smutný. Vy ale máte aspoň rodiny. Letos to bude už druhý díku vzdání, co nejsem se svou ženou. Nevím, co jsem jí udělal, abych si tohle zasloužil. Jestli to nebude tím, že jsi smyslel, že jsi vyhrál v loterii a řekl si, že si může... Kde to mám? Tady to je. Schnít v pekle, ta ubohá stará... Rašple. Včera jsem byl uctít památku první holky, se kterou jsem spal. Promiň, Ede. Byla to sestřenice? Hele, Ed právě přišel o blízkýho člověka a prochází těžkým obdobím. Řekni nám, co cítíš. Smutek. Že lidi vědí, že jsem s ní spal. Rakev byla otevřena a vypadala fakt děsně. Ale všem na pohřbu jsem dal jasně najevo, že když jsem s ní spal, byla to velice pěkná ženská. Mohu vám nabídnout čaj? Proč? Protože jsem Ind a všichni Indové pí čaj? Třeba bych si dal pivo. Promiňte, přinesu vám pivo. Ne, dal bych si ten čaj. Ale o ten si teď říct nemůžu. Chytil jsem sám sebe do vlastní etnické obrany. Dám si kolu. Prosím, Sanji. Tvoje matka a já jsme provedli pár špatných investic a teď máme jen tolik peněz, abychom vyžili my dva. Rodina jmění je pryč. Jak to myslíš? Pryč? Jakože zbylo jenom 20 milionů? Lisi, otec se ti snaží říct, že je to jen na tobě. Počkat, tati, do čeho jsi sakra investoval? Mluvte, Sanji. Dali jsme na špatnou radu a investovali jsme do řetězce kriketových sportbarů. Američani netuší, co to kriket je. Lidi si mysleli, že jsou to tyčinky plněný hmyzem. Chceš mi říct, že jsem... Jsem chudá? Jsem tak chudá! Tady dělám si starost. To ne, vídáme to tu pořád. Chci umřít! Zvládá to dobře. Dělal bych si starost, kdybych tohle neviděl. Nedovolím ti si ho vzít. Nestav se mezi mě a mou pravou lásku. Ne, ale mezi tebe a toho zlýho trola. Tohle není láska. Poznám tvou zamilovanost, třeba když se díváš na boty. Jo, no a co? Tak si ho beru pro peníze. Na tom není vůbec nic špatného, když je to tolik peněz. Proč se musíš za někoho vdávat? Postaráš se o sebe sama, máš takový potenciál. Prosím tě, v každý práci vydržím pár měsíců. Vůbec nic neumím. Navíc kradu. Teda zatím je to vážně skvělý. Cestou jsme se neopili, kvůli močáku slečny jsme 5x stavili a já si ještě nevrznu. Jsme tu teprve 15 minut a portýr už na tebe svůdně mrkal. Tak si nestěžuj na nedostatek šancí. Věř mi, Šone, bude to zábava. Jo, bude to zábava pro Charlieho. A pro mě? To zařídila ona? Jo. Jestli to přežiju, máš u mě omluvu. Ahoj. Jsem Dex. Jako sex s velkým D. Víš, že tu máš mámu? Jo, její nápad. Prašť mě. Co? Jsem mistr taekwonda. Neublížíš mi. Nechci tě praštit. Jen mě prašť. Ne. Prašť mě. No. Překvapil jsi mě. Třikrát jsi mi řekl, ať tě praštím. Měl jsi mířit na obličej, abych to vykryl. Jsi pouliční rváč, neumíš to. Se ženou jsme včera večer zašli k Mary Peasant. To je fajn. Rozhodli jsme se, že když se k sobě vracíme, budeme mít 2x týdně rande. Pokud se mi nepoštěstí už na tom prvním. Chceš podat časopis nebo něco?
Nemůžu. Máme sezení. Patriku, a co ty? Zase se mi zdálo o matce. Mluvila s chlapečkem v námořnickým a říkala mu, že není dost dobrý. Není dost dobrý. A on toužil po její lásce a nemůžu, když tě stříhá. Říkal jsem, že mám důležitý jednání a potřebuju ostříhat. Ed stříhal v armádě, tak se mě ujel. Nestříhal, říkal jsem, že jsem chtěl, ale nenechali mě, protože se mi třesou ruce. Dobře, tak pokračuj. Cokoliv uděláš, tomuhle neuškodíš. Ernesto, hlavně rovnej steh. Není to rovný. Rovně má to vypadat takhle. Charlie, žiju v malý špeluňce. Nepotřebuju se takhle stresovat. Ernesto má pravdu. Tohle má být relaxační cvičení. Jsem z tebe tak nervní, že jsem si to přišil k munduru. Budu se muset svlíknout a šít úplně nahej. To bys chtěl, že jo? Nevíte, kde je Ed? Když má mít zpoždění, nechá mi v hlasovce zprávu. Teda je tam slyšet, jak mi píše, ale snaží se. No, neschánej ho, můžu konečně normálně myslet. Aniž by namítal, nejdřív bys musel být normální, abys mohl normálně myslet. Celý Ed, pohotovej. To jsem si vymyslel. Proč jsi tak netolerantní? A ty tak hloupej? Sakra. Proč jsem chytřejší než Ed i než já? Říkám ti, musí to být Jerry Rice. Osobně jsem ho viděl a je to tutovka. To jsi švedli jak ta jedle, Randy Moss. Ten kluk byl jako blesk, jako sledovat gazelu v upnutých kalhotách. Bavíte se o nejlepším chytači všech dob? Nezapomeňte na Lina Svona. Dělal balet. Řešíme, kterýho fotbalistu by bylo těžký chytit a zabít. Aha. Stejně bych řekla Lin Svon. Při piruetě je těžký přeříznout mu tepnu. Ne, není. Podržíte nůž a sám se točí. No tak, Vejne, myslím, že jim trochu závidíš, že pracují víc času na klinice než ty. Pro takovou maličkost bys je strčil pod autobus. Když mi nevěříš, běž k ním a uvidíš, jak zmlknou. A já bych pod autobus nikoho nestrčil. Je to neefektivní způsob zabití a znepříjemní to život nevinným cestujícím. Když zabijím, nikdo nepřijde pozdě. Až na mrtvýho. To uznávám. Michael? Kde jsi to sakra byl? No, tomu neuvěříš. Už nedělám v realitách. Teď jsem herec. Jseš herec? Jo, byl jsem v televizi a tak. A co provádíš ty? Snažím se probudit z tohohle divného snu. To je tvůj sen. Stojíš tu a snažíš se počurat? Co voják ve vietnamské válce, nebo magnát z Wall Street, asistent starosty, nebo aspoň skladatel džinglů z Malibu? Džingly jsou voprus. Ale magnát se mi líbí. Kámo, sedíš na koni? Vážně? Koukni. Co to znamená? No, někdy je kůň prostě jen kůň. Že jo, Beatrice? Co? To je jméno mý matky. Vadí ti, že jsem si ji osedlal? Musí to skončit. Vím, že s ním a je to jen kůň, ale slez z mojí matky. Určitě to začne v 10. Tak to Vejn říkal. A mluvili o noži, o tom, jak mě překvapí a že budu křičet. Hlavně, ať se nikomu nic nestane. Nikomu se nic nestane, jen si promluvíme. Není to dost přehnaný. Nikdy nevíte, co přinesou dveřma. Všechno nejlepší, Jordan! To je Dort! Je to Dort, na který samozřejmě potřebujete nůž. A já jsem překvapená. Aha. Takže tohle není žádný únos, ale oslava. Ano, prakticky další půl hodinu, ano. Blahopřeju. Na svojí oslavě máte půlku taktického týmu. Nevím, proč by mi to Vejn všechno říkal. Narušení v bloku D u východní brány
je muž snažící se utéct. A to bude Vane. To se mi stalo s rolákem. Nolene, to už jsme probírali. Když se ti tam nevejde hlava, je to rukáv. Vidíš? Jsem tady. Jak jsem slíbil. Sakra, Charlie, proč jsi nás tak napínal? Ede, pokud jsme na něčem pracovali, pak nechat maličkosti bejt. Mimochodem, možná jsem ti naboural auto. Co? Nech to bejt, Ede. Nech to bejt. Aha, seš tady, připravený? To jsem. Lásko. Lásko? Prozatím, ale za 10 minut z nás budou pan a pan Ed Landry. Vy dva se berete? Bože, pořád ještě jsem ve snu. Ne, Charlie, tohle není sen. To je v tomhle státu legální. Ede, musím říct, že ten smoking ti fakt sekne. Víš ty co? Beru to jako kompliment. Byl to kompliment. Aha. Co máš za lubem? Dobře, pokud se budeš cítit líp, jsem rád, že jsi utratil $8 navíc, aby si spořídil tuhle hypnotizující vestu, ty balíku. No díky, Chipero, to je pane poklona. Tak, pane Landry, vaše krásná nevěsta je hotová. Dobře, jdeme na to. A vy jste oddávající? Ano, jsem. Dám vám mikrofon. Nepracoval jste v registru? Jo, hodně dávno. Fotila jste tohle. Ano jo, vzpomínám si. Udělala jsem vám hnusnou fotku a doufala, že se vrátíte. Tak jsem tu. Vlasy mám učesaný, oči otevřený, nedělám obličeje. Nezajdeme na drink? Nemusíte vykonat ten obřad? Nemusím číst celou řeč. Zkrátím to a pak půjdem. Ty dva rozdíl nepoznají. Máš zapnutý mikrofon, všechno slyšíme. Zbývá pár minut, protože si Ed začíná plnit tašku do fitka buchtama. Mňam, teplej muffin s ponožkovou vůní. Zítra hrajeme s chlapama pokr. A nikdo nemá ani flokan na občerstvení. Víš, Ede, vy jste vážně silná generace těch největších držgrešlí na světě. Zrovna jsem si říkal, mám strach o Eda, jestli má v jídelníčku dost pečiva. To je náš pokr. Milý, parta staříků u pokru. Asi to naruší stereotyp návštěv u doktora a pohřbu. Vtipný, hraješ pokr, protože na zítra nám jeden chlápek chybí. Páni, nech mě hádat, co se stalo. Sklapni už a máš pravdu. Tak jdeš do toho, nebo ne? Nechce se mi obírat partu dětků bez příjmu. My možná nemáme příjem, ale ty nemáš v kalhotách vejce, synku. Chceš říct, že na to nemám koule? Přesně tak. Nemáš varlátka. Tak jo, jasně, přijdu na tu partičku. Pošli mi adresu. No, napíšu si to. Víš, dneska se cítím opravdu dobře. Když jsem sem jel, došlo mi, jak je skvělý, že ještě žiju. Ede, když jsi za volantem, všichni mají štěstí, že žiju. To je legrační, protože je to tak. No ano. Ale co jsi tedy dělala v Charlieho domě? Joan, prováděl jsem na ní exorcismus. Je posedlá ďáblem. Co? Nechtěl jsem tě na pikniku děsit, Joan, ale je to tak. No tak, Charlie, nestůj tu. Musíme z této dívky vypudit satana. Máš pravdu, jo. Kristova moc tě zažene, jo. Kristova moc tě zažene. Inu mine patriset filii et spiritus sancti. Odejdi, ďáble, odejdi hned! Blé! Vážně? Chtěla jsi, aby ti naplácala zlá jeptiška a neumíš lepšího ďábla. Chceš z toho ven, tak si vymýšlíš o mě a Seanovi. Já vím, ale nech mě to zkusit, je to perfektní. Jak jsi řekla já a Sean? Nebylo to já a Sean, bylo to já a Sean. Něco v tom bylo, cítil jsi to? Něco jsem cítil.
No tak uznej, že si něco cítila. Nehodlám hrát tuhle hru. Sean to nemyslel vážně. Určitě myslel. Myslel. Strašně se mi chyběl. Tak. Díky moc, že ses v sobotu večer zastavil. Už týden jsem měl rozbitej boiler a kdybys nezačal vyjednávat s mým domácím, strčil bych mu hlavu do nefunkční drtičky odpadků. Takže bych neslyšel ten krásně příjemný křupající zvuk. Pochopil jsi, že ztrácíš kontrolu a zavolal jsi. Výborně, Patriku, postřeh. Buráky za historku, buráky za historku. Kdo další chce buráky za historku? Toto sakra děláš, Charlie. Nejsme na baseballovém zápase. Jedny si dám. Nemám na rozmínění. Vem si dvoje. Včera večer to bylo super. Šel jsem omrknout, jak trénují odpaly. A bývalý spoluhráč je ředitel. No to je přece úžasný, Charlie. Máš tam někde i vychlazený pivo? Shodou okolností mám. 11.50. 11.50? Ceny jsou tu nehorázný. Měl jsem se oždrat na parkovišti. Snad se s náma nerozcházíš, protože to se nedělá z očí do očí. Posílá se to SMS-kou. Nerozcházím se, dávám vám možnost spolíhat se víc na sebe. Jo, jako když odešel táta dělat psychologa prvoligovýmu baseballovýmu týmu. Noulene, to se nestalo. Vytváříš alternativní minulost. Přesně to by řekl táta, je to psycholog. Jmenuje se Charlie. Helen, nemáte ani tušení, jak moc jste se zlepšili. Lacey, místo zoufalého schánění peněz od chlapů máš svou vlastní společnost a zdravý vztah s Noulenem. A bylo by to mnohem lepší, kdybys zůstal a staral se, aby dělal, co chci. Bože! Noulene, si v násilnickém vztahu s Lacey, ale vyhovuje ti to. Asi moc sebevědomější než dřív. Bez téhle skupiny umřu. Vidíš? Mluvíš sám za sebe. A podívej se, Patriku. Brzy z tebe bude skvělej návrhář. A už se nebojíš svý mrtvý matky. Pořád vidím jejího ducha, když jsem ve sprše. Ale už se ho nebojíš. A Ede, ty si ovládl svůj vztek a vrátil se ke svý ženě. A včera večer ses dokonce dohodl na tvrdosti vaší matrace. Tohle už nepřekonám, takže odhazuju mikrofon a odcházím. Neodhazuj ho moc rychle, protože když jsme teď zase spolu, vybavuje se mi, proč jsem od ní odešel. Charlie! Kluci! Božíčku! Díky, že jsi tady. Chtěli jsme uklidit, ale ona nás nenechá. Sleduj. Ahoj, Jordan. Já ti to založím. Nesahej na to, neskončila jsem. Páni, vyděsila si celou partu vrahu. Udělejte tohle. Přineste mi kafe. Je mi fuk, koho zabijete. Jasně. Počkat. Ona to tak nemyslí, chce jen trochu kafe. Kruci, je ze mě poskok. To není sranda. Tak jo, začneme. Kdo první? Chci říct, co jsem si odnesl, když jsem málem udělal největší chybu v životě. Myslím... Dojemné. Charlie, pořád to nechápu. Proč si nechal tý práce v baseballu? No, jste mimo a potřebujete mě. Takže ses vrátil kvůli nám? To je to nejhezčí, co pro mě kdy chlap udělal. Hej! Pro mě taky. I pro mě. Kvůli mě skočil týpek ve Vietnamu na granát, takže u mě nic.